Pálenku, tady z těchto místech se dělá švédská slivovica, spíš dobré jenom, že pálenka z čehokoliv, například z řepy. No a jak ta masnota vystoupá na povrch, tak uzavře ten alkohol, aby nevyprchá, a přitom je to teplé. Takže když to potom kopaničák koupil, tak měl jednak promaštěné trubky a mohl pokračovat v tom pití. A jednak samozřejmě ten teplý nápoj. Všetci říkají, že je to strašně pravé. Doktoři říkají, že to také strašně zdravé, zpívám dnešní následovat. Má to takovou specifickou chuť, podle toho, jak vám chutná, takže opravdu nízký nápoj. Osoba je vedená primášem. Myslím se, že se představí trochu jako, že lepší, nicméně Tomáš to tak prakticky v neděli odjíždí společně se souborem Old Shabbat v Americe na folklorní festival v Nešvilu a věřím, že jak soubor taneční, tak cimbalová muzika obě úspěch zahraničí na výboru. Který krásně a vnosně doplnil tu řadu těch pořádajících třech klubů. Myslím si, že to byla nádherná akce na Hradě a stálo to za to. A věřím, že se v budoucnu najde další klub, který oživí tuto soutěž nebo respektive tradici. Děkujeme za pozvání na dnešní akci do těchto krásných magických měst a slibujeme, že v tradici pořadu budeme pokračovat. Děkujeme a těšíme se na příští setkání. Takže my děkujeme za všichni. Předpokládám, že to bude podporovat. Thank you.
Česko a chalani jsme běhali na bicykloch po horách. Co študovali teda, když jste šli k nám, nebo víte asi, o čem tady bude řeč? Tuším, že jste většina vyskutila Kateřinu Žičkovou a určitě vám mají něco říká tady těm místěním o těch panelích, tím mojeních a vůbec o tom panelících. Jo, ta Jakučková intenzivně 3 roky študovala vlastně všechny možné archivy a tak dále. Tak opravdu těch informací je málo z důvodu toho, protože tady ty Moravské Kopanice, obrovská chudoba a tak dále, kterým se dostaneme. Cirárny. A oši farmě u manželů Šustekovi. Paní Šustekova mají, že teda mám od kontrolu oši farmu a podobně, takže tak než mi ještě stalo. Ale no, šikovná. Takže já vás tu nás vítám. A tady krásně. Pohled na Kopanice, hotel a Žitková pod nama. A Horenka Chabová, tam vlevo. Ušákovna je to od starých jakože dob a je to z toho důvodu, že furt tady ta rodina bydlí, ta byla známá, že měli od státe už půjde to do staré hospody, tak tam je jejich syn. Tam dostanete za uši. A tam to uvidíte, že to funguje. Tak, náměstí Lokov s pamětní knihou. Já vím akorát tady, tato studna je léčivá. Tady kusek půjdeme kolem, tak tam bydlala, jak včera vzpomínal Jílí, tu Pagáčenu. Tady se díváme na domek kopaničárských, kde bydlala nebo předposlední, nebo já nevím, jaká bohyně, já nevím, Pagáče. Tak, tady jsme občerstvovací zastávce. Občerstvuje se tam chlebíkom. Podíváme se dál. Další z pohledu na to Kopaničársko a vlastně na ten okruh, který jsme obešli. Někde svoje vyslovice,
stejnou skálou. Mála žáda, mála vodu rád. A pan Thank you.